Dobrý den, přátelé! Tak to vidíte, je po Vánocích a já doufám, že jste ve zdraví přežili a nyní vzhlížíte k Silvestru, k poslednímu dni tohoto roku, který přijde jen co se ještě třikrát vyspínkáte, nebo dnes je 28. prosince, což je 362. den tohoto roku. A věřte nebo nevěřte, i dnes má někdo slátek? A tím dnešním oslavencem není nikdo jiný než bohumila. Krásné je to české jméno, které má náboženský kontext a právě kvůli nadčasovým hodnotám má i své místo v současné moderní době, takže vůbec není spodivem, že význam jména Bohumila je milovaná od Boha, Bohem milující či také Boha milující. Jak jistě všichni víte, tak jméno Bohumila se vyskytuje i v mužské variantě, a to jako Bohumil. Významově je pak shodné nebo obdobné se jmény Teofila a Teofil. A asi nejoblíbenější domácí varianta tohoto jména je Bohunka. Ženské křestí jméno Bohumila má stejně jako jeho mužský protějšek Bohumil řecký původ pochází, jak již bylo zmíněno, z řeckého jména Teofila s významem milá bohu, bohem milovaná nebo také ta, která miluje boha. Theos se z řečtiny přikládá jako bůh a Filos jako milý. Bohumila je tak slovanskou podobou jména Teofila. Jedná se o 84. nejčastější jméno dle jméné statistiky, protože jej nosí 11 624 žen. Aspoň podle poslední mené statistiky. Tak vše nejlepší, milé bohunky. A máme tu malé historické okénko. 28. prosince roku 1492 byla na ostrově Hispaniole zbudována pevnost La Navidad poté, co ztroskotala jedna z lodí Krištova Kolumba, Santa Maria. La Navidad se tak stala první španělskou a zároveň i evropskou koloniální osadou v Novém světě. V roce 1612, 28. prosince, se Galileo Galilei stal prvním, kdo pozoroval planetu Neptun, ačkoliv ji považoval za hvězdu. A 28. prosince 1623 vyšel patent o tzv. mincovní kaládě. To znamená o státním bankrotu. Peníze ztratili devět desetin své původní hodnoty. Nepřipomíná vám to něco? A 28. prosince 1895 uskutečnili bratři Limiérové první veřejné filmové promítání. 28. prosince 1908 italské přístavní město Messina a okolní sídla zasáhlo zemětřesení o síle 7,5 momentové škály, které si v kombinaci s tsunami vyžádalo mezi 75 tisíci až 200 tisíci obětí a 28. prosince 1915 v průběhu první světové války se střetly válečné lodě Trojdohody s plavidly rakousko-uherské Kaiserliche und Königliche Kriegsmarine, tedy zkráceně C a K válečného námořnictva v bitvě u Drače. Rakousko-uherské námořnictvo utrpělo při útoku na drač citelnou ztrátu dvou moderních torpédoborců Avšak díky výbornému manévrování námořního kapitána Sajce však ostatní lodě v boji s velkou přesilou unikly zničení. A 28. prosince 1918 Konstanc Markivičová se stala první ženou, která byla zvolena do britského parlamentu. Teď skočíme o 51 let ku předu a k nám domů. 28. prosince 1969 byla vyhlášena chráněná krajiná oblast Orlické hory. A o dalších 20 let později, 28. prosince 1989, byl Alexander Dubček zvolen novým předsedou federálního schromáždění. No a téhož dne AZNP Mladá Boleslav vyrobili oficiálně poslední exempláře osobního automobilu Škoda 105-120. Na dnešní den dle západní liturgické tradice připadá svátek mláďátek. Jako mláďátka či nevinátka jsou označované děti, chlapci do dvou let věku, které podle Matoušova evangelia nechal v Betlémě zavraždit král Herodes Veliký po narození Ježíše. Matouš dává událost do souvislosti s Jeremiášovým proroctvím o ráchelině pláči. Řecká liturgie uvádí, že Herodes zabil 14 tisíc chlapců, Syrská hovoří o 64 tisících a středověcí autoři o 144 tisících, ovšem tato čísla mají symbolický, nehistorický význam. Moderní autoři uvádějí mnohem nižší čísla, 10 až 20. Vyvraždění malých dětí nezmiňuje ani Flavius Josephus ačkoliv se věnuje mnoha ukrutnostem v posledních letech Herodovy vlády. Inu jako u všeho, historická paměť je krátká a s narůstajícím časem geometrickou řadou narůstá počet toho, co je potřeba pro obyčejné lidi ku prospěchu vládnoucí vrstvy upravit. Ale pojďme raději k pranostikám, které se prakticky všechny vztahují k dnešnímu svátku mláďátek. Napočítal jsem jich devět, tak tu pro vás mám jako vždy, když je jich hodně, alespoň tři. Takže ta první. O mláďátkách den se omlazuje. Druhá praví. Máme-li na mláďátka a svatého Josefa pěkné počasí, zvednou se příští léto brambory. A tu třetí, kterou pro vás mám, je poněkud pochmurná, ostatní jako několik dalších. Když se na mláďátka chumelí ráno, Mrou toho roku děti, když v poledne mrou lidé středních let a když večer mrou starci. Také či pojďme k teplotním rekordům, staženým k dnešnímu dni, k 28. prosinci. V roce 1799 bylo minus 22,3 stupně Celzia, zatímco v roce 1839 to bylo podobné dnešku, i když ještě trochu tepleji plus 13,6 stupně Celsia. Když se podíváme na průměr teplot zaznamenávaných v pražském Klementínu od roku 1961, pak tu máme teplotu plus 1,4 stupně Celsia. Povídání o teplotních rekordech ku dnešnímu dni skončilo, a my jsme na konci dnešního úvodu, takže se spolu s posledním letošním monitorem můžeme směle pustit do vod mediálního prostoru. Na začátku je tu deklan HS v překladu zvědavce. Šťastné předstírané Vánoce, Ukrajinu. Trangáliny je MI6 BBC, která to jako vždy rozjíždí a je v tom znovu. Tentokrát předstírají, že Ukrajina slaví Vánoce v novém termínu, což je součástí její snahy distancovat se od Ruska, svého východoevropského souputníka, který s Ukrajinou nejen sousedí, ale bude s ní sousedit na věčné časy. BBC nás informuje, že Vánoce nyní na Ukrajině připadají na 25. prosince poprvé od roku 1917. Zelenského vánoční dekret je podle všeho více než jen změna data ze 7. ledna, data Vánoc v juliánském kalendáři, který používá Rusko, ale je také pokračováním významného kulturního posunu v zemi, posledním pokusem o vymícení vlivu Moskvy na Ukrajině, přijetí západního gregoriánského kalendáře je také známkou pokračující snahy Kijeva s ozblížení s Evropou. Zastavme na chvíli Galop BBC. Za prvé, Ukrajina v roce 1917 neslavila Vánoce 25. prosince. Ukrajina v roce 1917 procházela ukrajinskou sovětskou válkou, jejímiž bojujícími stranami byly mimo jiné Ruská bílá armáda, Ruská rudá armáda, anarchistická ukrajinská revoluční povstalecká armáda a armády druhé Polské republiky. Samotný 25. prosinec 1917 byl pozoruhodný tím, že v tento den bolševici vyhlásili ukrajinskou vládu a jejich 30 tisícová domobrana zahájila velkou ofenzívu proti haličským liniím. Na Ukrajině nikdo nespíval vánoční koledy a v evropské tradici. Buď se vybíjeli, nebo zabíjeli, či byli zabíjeni. Co se týče 7. ledna, to jsou pravoslavné Vánoce, které slaví pravoslavní křesťané na celém světě, včetně těch v Sýrii, Palestíně, Rumunsku, na Ukrajině, v Bulharsku, Řecku, na Islandu, v Irsku, Itálii, Kanadě, Větnamu, Venezuele, Vanuatu a Americe. I když pravoslavní křesťané v Rusku slaví pravoslavné Vánoce s vlastními jedinečnými zvyky, jejich zvyky se liší pouze stylem, nikoli podstatou. Dobří katolíci v Rusku a Bělorusku, kde tvoří nezanedbatelnou menšinu, slaví Vánoce 25. prosince a v mnoha případech stejně jako v Palestině a Sýrii také 7. ledna se svými krajany a spolubratry v Kristu. A proč ne? Vždyť Rusko je nedílnou součástí Evropy stejně jako Švédsko a Sicílie. Zmínuji tyto dvě země, protože obě mají hlubokou úctu ke svaté Luci Santa Lucia, stejně jako irský spisovatel James Joyce, který po této celoevropské světici pojmenoval svou dceru. Sicílii uvádím jako zemi, protože Sicilané označují pevninskou Itálii jako Evropu nebo kontinent. Považují se za oddělené, ale stejné ať si o Sicilanech říkáte, co chcete, nemají vůči svým sousedům tak hloupé výpady, jako ukrajinští fašisté a jejich pomahači z BBC. A když už jsme u svaté Lucie, patronky světla, vraťme se k BBC, abychom zjistili, jaké další světlo mohou tito luciferiáni do věci vnést. Článek se pak zaměřuje na nějakou ukrajinskou továrnu, která vyrábí vánoční ozdoby, ozdůbky a podobné věci, malé kousky vánoční nálady, jak je nazývá náš bývalý zpravodaj BBC hrající rugby. To je fér. Letos si však rugbysta všímá výrazného vojenského tématu miniaturní vojáčci, stíhačky MIG, dokonce i ukrajinský traktor táhnoucí ruský tank, to vše visí na poličce určené na vánoční stromeček. Tolik k Ježíškovi, knížeti pokoje, jak jsme ho popsali v našem nedávném úvodníku. Spravodaj BBC pro rugby si dále odskočí k otci Andriovi ze schizmatické ukrajinské pravoslavné církve Zelenskému, který si posteskne, že bohužel pro mnoho lidí na světě je Ukrajina spojena s Ruskem. A Ukrajina je vždy vnímána v kontextu toho, že je sousedem Ruska. Aniž bychom chtěli být pedantičtí, Ukrajina není jen sousedem Ruska. Ale její etymologické kořeny jsou ve slovanském výrazu pro pohraničí, neboť Ukrajina zůstává pohraničím mezi mocí Ruska, kdysi stělesněnou v rozlehlé carské říši a jakýmikoliv říšemi, které se kdysi rozkládaly na západ od Ruska. Tak to prostě bylo a je. Otec Andrej se se mnou v tomto ohledu neschoduje. Pro něj je Ukrajina spíše sousedem Evropy. A to, že jsme si nyní změnili kalendář, není odklon od Ruska, je to náš návrat zpět do Evropy, kam patříme. Ukrajina tedy patří spolu se Švédskem a Sicílií, které uctívají Svatou Lucii a Moldavsko, tam je 97 pravoslavných, Řecko 90 pravoslavných, Srbsko 85 Rumunsko 1 80 Gruzie 84 a Kypr 73 pravoslavných, v černého hoře 72 pravoslavných, v Severní Makedonii 70 v Rusku 79 a v Bělorusku 73 pravoslavných. Žádné argumenty, pokud si krátkozrací schizmatici udržují odstup a přestanou věznit a vraždit neschymazmatiky. Článek sice končí otázkou, zda tento schizmatický kněz může někdy odpustit Rusku, že brání pravoslavné křesťany v pohraničí, ale to je špatná otázka bez ohledu na to, zda Zelenský a jeho propagandisté používají gregoriánský nebo juliánský kalendář. Výsledkem této zbytečné války je více než 500 tisíc mrtvých ukrajinských vojáků a Zelenský spolu s otcem Andriem a všemi dalšími schizmatiky a propagandisty BBC by měli prosit rodiny těchto mučedníků o odpuštění. K tomu by však BBC potřebovala alespoň špetku sebeuvědomění, protože vedle tohoto hloupého článku o Vánocích v Rumpálovém reichu je další odhalující článek o ukrajinských upechlících, kteří se na svátky vracejí z blízkých zemí domů na Ukrajinu. Tady v Irsku máme Ukrajince, jako je tento v uvozovkách vážený chirurg, který je v současné době u soudu za to, že podřízl dalšího ukrajinského uprchlíka před odvodem. Irské štěstí. A ačkoliv by všichni tito darmožrouti mohli si s tím oprávněním tvrdit, že jsou obětí zelenského hloupé a naprosto vyhnutelné války, Vánoce podle jakéhokoliv kalendáře mohou mít smysl jen tehdy, když provedeme určitou sebereflexi, bez ohledu na to, zda se blahořečíme po pravoslavném nebo po v uvozovkách evropském, rovná se latinsko-sicilském katolickém způsobu. Zatímco Evropané v Rusku a na Kavkaze se zdají být pro tento úkol nadmíru zdatní, zdá se, že je to na cíli mluvčích evropanů v pohraničí, kteří nevědí kdo a co jsou. Evropané, švédové, sicilané, kalábrici, arméni, gruzínci a rusové mají své vlastní zvyky, způsoby chování a tak dále, a v každém z nich je krása, jako je tomu ve všech věcech pod božím sluncem. Extremistická BBC může zelenského propagandisty povzbuzovat, aby zdobili své vánoční stromky miniaturními vojáčky, s tíhačkami MIG a dokonce i ukrajinským traktorem táhnoucím tank, dokud se krávy nevrátí domů. Pro miliony Ukrajinců však Vánoce, ať už podle kteréhokoliv z obou kalendářů, nebudou časem zdobení sálů se smínovými větlemi a vzhledem k tomu, že jejich blízcí jsou teď nedávno pohřbeni na blízkém hřbitově nebo jsou nezvěstní, považování za mrtvé v boji, rozhodně to nebude období, kdy je třeba být veselý. Vánoce na Ukrajině, alespoň pro mě, nejlépe charakterizují Gonzalo Lyra, ateistická, dvojčata Kononovičova a všichni ti kněží a lajci, kteří se snažili bránit svou víru a svou vlast proti otci Andrejovi a dalším hnědím kněžím Zelenského. A stejně jako pravoslavní křesťané v Sýrii a Palestině, kteří jsou dnes vydáni na milost a nemilost stejným silám, které BBC, Otec Andrej, Zelenský a jim podobní typizují, jsou nejen v našich myšlenkách a modlitbách, ale velmi doufáme a konáme pro lepší civilizovaný svět než je ten, pro který zabíjejí ti, kdo zdobí své vánoční stromky miniaturními vojáčky, stíhačkami MIG a dokonce i ukrajinským traktorem táhnoucím ruský tank. A teď je tu sír zdarma. Slavné historické výroky na oslavu cenzury. Nic takového neexistuje. Nikde nejsou uchovávány žádné slavné historické texty, které by hovořily o nutnosti zabránit střetu ideí. Ale existuje velké množství textů, které obhajují svobodu slova. O svobodě od smise k Hayekovi. Ty nejlepší argumenty Texty na obhajobu svobody slova se na rozdíl od prohlášení ochránců demokracie za pomoci cenzury vyznačují tím, že se hezky čtou a přinášejí dojem nadčasovosti, a neb od anglického slavného anglického básníka po amerického soudce s českými kořeny. John Milton John Milton je slavným anglickým básníkem, žil v 17. století, napsal útlý spisek Areopagitika, který je jedním z historicky nejvlivnějších textů na obrany svobodu slova. Ti, kdo navrhli zákon o kontrole tisku, nemuseli mít špatné úmysly, ale přijít s myšlenkou cenzury není příliš těžké. Přesto ji největší civilizace minulosti nezavedly a vzkvétali bez ní. Jediní panovníci, kteří ji zavedli, byli nejfalešnějšími svůdníky lidstva nebo jeho utlačovatelé a zavedli je z jediného důvodu, aby zabránili reformaci. Je téměř nemožné používat cenzuru k něčemu dobrému. Člověk, který věří něčemu jen proto, že mu to řekli, je kacíř. Pokud chce parlament vládnout lidem, kteří jsou neinformovaní, nekultivovaní a podajní, musí se napřed stát despotickým a tyranským. Katovi dopisy Katovi dopisy psali dva angličtí novináři před třemi stylety. Byli oblíbenou četbou prostých lidí a inspirovali americké osadníky k vyhlášení nezávislosti. Mělo by být ambicí všech upřímných vlád, aby byly jejich činy otevřeně zkoumány a veřejně posuzovány. Pouze zkažené vlády se hrozí toho, co se o nich říká. Svoboda projevu je velkým pilířem svobody, společně skvětají a umírají. Je postrachem zráců a diktátorů a obraným valem proti nim. Lid versus Larry Flint Slavný film líčí život Larryho Flinta a jeho proces před americkým nejvyšším soudem. Soud se Larryho zastal a v rozsudku uvedl. I když mají nepravdivá vyjádření sama o sobě malou hodnotu, jsou nicméně nepostradatelná ve svobodné výměně názorů. Definice odpornosti v oblasti politické nebo společenské diskuze je z definice subjektivní, ale vyjádření nestrácí ochranu jednoduše proto, že může někoho urazit. Debata o veřejných záležitostech nebude svobodná, pokud se řečník bude obávat, že mu soud dokáže, že mluvil z nenávisti. A i kdyby mluvil z nenávisti výroky, kterým někdo upřímně věří, Přispívají ke svobodné výměně názorů a zjištění pravdy. O povinných názorech Toto je napsáno v rozsudku Amerického nejvyššího soudu z roku 1943. Žádný úředník, ať už vysoce postavený nebo ne, nemůže nařídit, co je povinným názorem v politice. Vlastenectví, náboženství nebo ostatních názorových proudech a nemůže nutit občany, aby vyjadřovali slovem nebo činy svou oddanost nějakému názoru. George Orwell. Obyčejní lidé v ulicích pořád nejasně věří, že každý má právo na svůj názor. Jsou to pouze nebo v každém případě především literární a vědičtí intelektuálové, ti lidé, kteří by měli být strážci svobody, kteří začínají opovrhovat v teorii i praxi. Soudce z České kotliny Louis Brandeis se narodil v Americe českým rodičům, stal se soudcem Nejvyššího soudu a jeho texty na ochranu svobody slova se staly pevnou součástí učebnic. Pro odvážné muže, zvykle postarat se sami o sebe, kteří věří v sílu svobodného a nebojácného argumentu uplatňovaného prostřednictvím lidové vlády, nemůže být žádné nebezpečí plynoucí ze svobodného projevu dostatečné pro jeho omezení. Pokud není toto nebezpečí natolik bezprostřední, že by diskuze přišla pozdě. Pokud je čas na to, aby lži a falešné představy mohly být odhaleny prostřednictvím diskuze a zlo odvráceno v procesu osvěty, je řešením více slov, ne vynucené ticho. A poznámka redakce: Příspěvek současné doby ke slavným textům minulosti bude znít nějak takto. Stavějící se na slavných textech minulosti prohlašujeme, že zavádíme vynucené ticho a kdo by ho snad chtěl porušit svými stupidními názory, toho semeleme rychleji, než by řekl John Milton. Pokračovat budeme s insolentiare.com Tak mladí a tak zranitelní v práci. Přestávky v práci mezi mladými lidmi do 30 let rostou. Tváří v tvář, intenzifikaci práce se mladí lidé propadají do hluboké malátnosti. V práci jsem se utápěl, už jsem neměl žádný odstup, hlásá titulek tohoto článku v Lemon, který se zabývá duševním stavem mladých lidí, kteří se špatně orientují v práci obecně a ve světě práce zvlášť, což si noviny netroufají říci. Absurdní úkoly, intenzivní tempo, nejistota zaměstnání, nedostatek vedoucích pracovníků, kteří by je vedli, změny ve světě práce vyvolávají u mladých zaměstnanců utrpení. Počet lidí mladších 30 let, kteří si berou nemocenskou, prudce stoupá. Samozřejmě až na to, že úkoly jsou pro lidi na 30 let stejně absurdní. Až na to, že tempo je pro lidi na 30 let stejně intenzivní, a že čím je člověk starší, tím je unavenější a méně odolný. Až na to, že nejistota zaměstnání se netýká jen mladých lidí. Ba co hůř postihuje staré a starší 30 let ještě více, protože když jste mladí, najdete práci rychle, což se o 50. říci nedá. Až na to, že absence starších lidí, kteří by je vedli, není problém, protože tito mladí lidé to s počítači a novými technologiemi umí, jsou tak hebítí, v uvozovkách bytí, zkrátka už staré lidi nepotřebují. A my staří nechápeme nic o kráse bitcoinu, tak hloupí jsme, zatímco mladí lidé jsou nevyhnutelně milí a geniální. Tak tady to máte. A navzdory tomu všemu jsou to mladí lidé, kteří si berou více nemocenské. Generace, která jede na všechno. Samozřejmě mám ještě jednu teorii založenou na mých osobních pozorovacích studiích. Vytvořili jsme generaci milých, měkkých mladých lidí, živených tím nejtotálnějším komfortem, kterým jsme měli právo nic neříkat a kterým stejně nic říci nemůžeme, protože je to okamžitě a bezprostředně urážka nebo šikana. Tedy urážka rodičů nebo šikana zaměstnavatele, což ve všech případech představuje pro tyto měkké mladé lidi stejně nesnesitelné násilí. To, co vám tu říkám, je obecnost, která naštěstí trpí mnoha výjimkami, ale v podstatě je to tak. A k tomu všemu přidejte ústřední význam rozvodu, protože toto je generace 75% všech rozvedených lidí, kde děti přehazované mezi mámou a tátou, ať už se střídavou péčí nebo bez ní, masivně trpí posttraumatickým syndromem z rozpadu rodinné jednotky. A nezapomínejme na sociální sítě, počítače a tihu obrazovek pro tyto digitální domorodce, nástroje, které nepomáhají s úsilím, protože vše je na dosah jednoho kliknutí. A konečně nezapomínejme na masivní důsledky tzv. měkkých drog které vůbec nejsou měkké, ale v lepším případě pomalé, protože tak změknou a v nehorším případě trvale usmaží neurony a zanechají nám tisíce depresivních, bipolárních a schizofrenních jedinců. Trh práce je samozřejmě velmi tvrdý, ale pro mladé, v uvozovkách pro mladé, mnohem méně než pro staré. Problém je v tom, že naprostá většina našich mladých lidí se nehodí k mnoha věcem, počínaje tím, že jsou strukturálně v rozporu s úsilím. Za to všechno ale zdaleka nemohou oni sami. Ve skutečnosti trpí velkou emocionální nejistotou, která jim brání budovat sebe sama a stát se tak psychicky zdravými dospělými. Není to jejich vina. Jsou to dospělí, kvůli kterým tak špatně vyrostli. A tak to pokračuje dál. A je to stále horší a horší. Generaci za generací ničíme naše děti čím dál víc. Nyní je dokonce nutíme pochybovat o vlastním pohlaví a identitě. Přijmout odlišnosti jiných lidí neznamená přijmout tyto odlišnosti jako náš obecný způsob jednání. Co myslíte, že získáte kromě křehkých, labilních a špatně strukturovaných lidí? Bude to ještě horší, protože nám se vždycky daří hůř. Zase po nějaké době tu je Jan Keller. Dáreček z Bruselu. Přímo uprostřed posledního předvánočního týdne poslanci Evropského parlamentu společně se zástupci vlád zemí EU pečlivě zabalili a na příslušné adresy rozeslali velké vánoční překvapení. Má podobu povinné solidarity. Něco tak rostomilého jistě ani ty nejhodnější děti pod stromečkem určitě nikdy nenašly. I když povinnou solidaritu ještě nikdo neviděl, každý ji určitě hned pozná. Je to něco mezi přátelskou nabídkou kalábrijské mafie a koncesionářskými popatky České televize. Prostě něco, co je tak neodolatelné, že to jednoduše nelze odmítnout. Neméně radosti, než v samotném dárečku se skrývá v obalech, do nichž je pečlivě zabalen a v četných mašličkách všech frakčních barev jimiž je opentlen a při rozbalování tak jedno překvapení stíhá druhé. Rozbalujme pomalu a požitkářsky si vychutnejme každé z nich zvlášť. Pevním z obalů v níž je vánoční poklad pečlivě ukryt, aby svou novostí neoslnil nepřipravené, Obsahuje slib omezit nelegální migraci a do budoucna zavést na vnějších hranicích EU standardizované hraniční postupy. Dárek je tak intenzivně provoněn novotou, že si jen málo kdo všimne, že přece vzetí sladit asilovou politiku všech zemí EU bylo zcela jednoznačně formulováno již v roce 1999. Pamětníkům se možná vybaví, že ve stejném roce jsme byli ujištěni též o záměru urychlit azylové procedury a provádět je ve všech zemích Unie stejně kvalitně a přísně. O čtvrt století později se tedy dozvídáme, že toto přece vzetí do budoucna stále platí. Tohle je bomba, kterou neočekával ani ten největší optimista. Tím ovšem ohňostroj překvapení ani zdaleka nekončí. Je nám prozrazeno, že v případě velkého návalu migrantů vstoupí v platnost nařízení o krizi a vyšší moci, která uvede do chodu mechanismus okamžité pomoci zvlášť přetíženým zemím, jak s nostalgií nevzpomenout článek 78 Lisabonské smlouvy, jenž v roce 2007 konstatoval přesně to samé. Četné další obaly působí přece jen už trochu použitým dojmem. Patrně jde o listy, které byly vytrhány z notesu, z něhož žád Claude Juncker předčítal 9. září 2015 ve Štrasburku svoji první zprávu o stavu Evropské unie. Mluvil o povinnosti Evropanů migranty přijímat a doporučoval provádět to sice vstřícným, ale přísným způsobem. Zdůraznil nutnost zvýšit úsilí v boji proti převaděčům a ještě energičtěji než dosud chránit vnější hranice Evropy. Vyzýval k tomu, aby již přijaté a existující právní předpisy byly do budoucna navíc i dodržovány. Přeloženo do letošní předvánoční řeči. Evropa se rozhodla zavést přístup, který funguje a chrání, přístup, který je humánní a spravedlivý vůči těm, kdo žádají o ochranu, který je pevný vůči těm, kdo na ní nemají nárok, a který je důrazný vůči těm, kdo zneužívají ty nejzranitelnější. Tehdejší šéf komise Juncker dal ve své památné řeči jasně najevo, že Brusel, co nevidět, spustí sérii opatření, která zbaví vlády národních států možnosti rozhodovat o tom, kdo a v jakém počtu bude na jejich území usídlen. Neuplynulo ani deset let a dáreček dorazil. Povinná solidarita, kterou v něm nalezneme, není rozhodně žádným diktátem umožňuje každé členské zemi nechat se vydírat a zcela svobodně si vybrat, jakým způsobem bude každoročně platit za to, že vedení Evropské unie není schopno, nejen schopno, ale ani ochotno dalším a dalším vlnám masové migrace čelit. Buď to daná země poslušně přijme takový počet migrantů, který každým rokem svrchu nařídí, nebo za každého odmítnutého zaplatí pokutu v eurech pokud ta bude stanovena pro každý stát ve stejné výši, což chudším zemím, pro které je tím pádem postih citelnější, usnadní rozhodování. Kde jsou ty doby, kdy se o migrantech mluvilo jako o posile trhu práce, jako o zachráncích penzijního systému, jako o nositelích nebývalého kulturního obohacení? Pokud by toto všechno měla být pravda, musel by letošní vánoční dáječek vypadat přece úplně jinak. Musel by se stanovit, kolik EU členská země EU zaplatí za každého migranta, kterého se jí povede přetáhnout ostatním a přesvědčit, aby zůstal právě v ní. Vybrané peníze by šly na podporu trhu práce, penzijního systému a rozvoje kultury těch zemí, kterým by se ani přes veškerou snahu nepodařilo přilákat dostatečný počet migrantů. Taková úprava, která by harmonizovala reálnou situaci se zdravým rozumem, by se snad stihla provést ještě před volbami do Evropského parlamentu v roce 2024. Účast by byla jistě rekordní. Dále přichází Štěpán Cháp s komentářem z českých dluhů a hájů. Liberty Ostrava Další pomníček pro kdysi suverénní Českou republiku nyní jen správní území s názvem Čechia. 6 tisíc zaměstnanců se houpe na houpačce mezi nezaměstnaností a možností, že se jim zaměstnání prodlouží o nějaký ten týden, když dostanou za úkol ukončit činnost hutě a poklidit po sobě. A otázka zní, kdo za to může. Tehdejší minister průmyslu Karel Havlíček se za covidového rozhazovačného tornáda zaručil za Liberty Ostrava. A to ve výši přibližně 1,5 miliardy. Tu samou miliardu a půl v září Česká republika správní území před likvidací uhradila a začala po společnosti Liberty vymáhat. Ale Liberty Ostrava mává šátečkem a s největší pravděpodobností padne. A už v září mávala. Může za to tedy Havlíček? Může? Ještě v březnu 2022 hlásí Liberty Ostrava, tedy krátce po nástupu Petra Fialy do čela správního území Čechia, čistý zisk přes 6 miliard korun za rok 2021, a její indický majitel Sanjev Gupta si nad společností mne ruce. Sypala mu. Stejně jako předchozímu majiteli, kterým byl další indický šejk Lakshmi Mittal. Ten huď koupil za příjemných 400 milionů korun a za dobu provozu na ní ve správním území jménem Čechia vydoloval přes 50 miliard korun. Kšeft snů, jehož zisky pomáhali budovat velikost Indie, nikoli České republiky. Hold globalizace. Jenže přišlo fialovo inferno. Kdy i takové telezvesnice, jako jsem já, křičelo: Musí se to zastropovat, řítíme se do inflace, zdražování a krachování podniků vinou drahých energií. A pokud jsem si všiml já, jen všiml, FIALA jako premiér správního území Čechia to musel mít i s analýzami vývoje, s grafy, výhledy a podklady od expertů. Jak to, že nic nedělal? Jak to, že šel takové situaci doslova naproti, když nechal krizi na volnoběh a k velmi opožděné reakci jej až téměř po roce nic nedělání dohnali protesty ulice a výhrušky odborů? Není právě tam ta podstata? Na začátku roku 2022 hlásila huť zisk přes 6 miliard. Svůj úvěr splácela, jenže u vesel se ocitla fialová banda lumíků. Rok a půl po zprávě o zisku přišla zpráva o možném kolapsu. A teď si zakonspiruji. Je vůbec chyba, že Liberty Ostrava padá? Sice nejspíš přijde o práci 6 000 zaměstnanců a další 20 tisíc míst v návazných službách bude ohrožených, ale jde o tu podstatu. Huť je ekologicky velmi nečistá a k jejímu omezení nestačí emisní povolenky. Blouznění o zelené oceli pak znělo komicky. Že bychom huď rozpálili štěpkou. A není v tom náhodou úmysl správců onoho správného území jménem Čechia zbavit se češkého průmyslu, abychom mohli plnit fantaskní plány Green Deal. Jsme průmyslová země. Země s těžkým průmyslem. Jak s něčím takovým chceme dělat dobrý dojem na zelenou ideologii popletené unijní politiky? No, můžeme to nechat všechno padnout. A pak budeme sice čistí a statisticky produkce emisí bude mít téměř nejlepší, ale nebudeme mít práci ani co do úst. Protože likvidujeme sice na 120%, ale nebudujeme náhradu. A zavřít průmysl nařízením ze Strakovky, nebo, nedej bože, z Bruselu. To by se nám po celém správním území České republiky rozhořily protesty nevýdaných rozměrů, ač nevím, my si nestěžujeme, ani když je s námi nakládáno jako s vyhořelým jaderným palivem. Prostě se dál společensky šťastně štěpíme a štětíme, a přesto štěpení nevidíme, že je námi přesto štěpení manipulováno a že jsme v tom i přes štěpení všichni stejně blbě protože správní území Čechia padá a všichni v něm uvěznění budou padat s ním. Ale když budou uvesel dostatečně na vedení lumíci Fialova orchestrionu, pětiletku splníme dřív než za čtyři roky. Na 120%. Padne huď, padne sklárna, fabrika na sanitární keramiku, padne cokoliv, co má moc velkou spotřebu. A pak z republiky uděláme tu slibovanou Moskovnu místo montovny? Nebo ne? Západní podniky u nás staví další velké montovní haly, a my jako telátka k sobě budeme montovat součástky, aby na nich pak západní šejci vydělali. Jen ti západní. Ale kdeže? Už i Indové vytěžují správní území jménem Čechia. Ale možná je to celé blbost. Liberty Ostrava přišla s plánem na ukáznění vlastního zdivočelého dluhu. Do konce roku 2024 se chce vrátit z červených do černých čísel. Záleží prý hlavně na tom, aby se ekonomika správního území Čechia dostala zase do růstu. Pokud to přijde, začne růst i Liberty Ostrava. No příliš tomu nevěřím, když společnost Liberty uzavřela svůj provoz tvrdila, že jde jen o údržbu. Že za týden pec se zase rozpálí. Po týdnu řekli, že je rozpálí za další týden. Pak přestali komunikovat úplně a zahalili se pláštěm mlčení. To nebudí moc důvěry. Teď Jasavě tvrdí, že když přijde růst ve správním území, přijde i jejich růst. No jo, ale přijde ve správním území růst. Měli bychom v Ostravě rozšířit kapacitu úřadu práce, jen tak pro sicher. Jásání Liberty Ostrava totiž vypadá jako šalebný taneček na oklamání věřitelů, kteří se začínají sápat po tom, co jim patří. Jejich lačnost se oddálila o půl roku. Za tu dobu se možná dá vrátit Liberty do hry. Ale také se za tu dobu dají spálit všechny mosty a vyvést na konto indického majitele všechno, co není přibité. Osud Hutě leží na bedrech Sanjeva Gupty. Globálního ocelářského magnáta. Když bude mít chuť, chuť nepadne, když mu to bude jedno, chuť padne. To je problém globálního řízení. Nebere ohled, protože nikde není doma. A na řadě je komentář Jindřicha Kulhavého. Řešíme jen těžko řešitelné, moc se utrhla z řetězu a bojí se následků. Náladu před letošními Vánocemi poznamenalo pár událostí a skutečností. Pochybností kolem střelby na Karlově univerzitě pod ukrajinskou vlajkou se vyrodilo neskutečné množství a řadu vysvětlení podaných ministerstvem vnitra považuje velká část národa za nepřijatelné a vykonstruované. Ještě více podivností vytvořilo v případu dvojnásobné vraždy v Klánovicích, kde záměrně tají mnoho okolností a vše nasvědčuje tomu, že se Rakušan snaží zamaskovat realitu. Samotní policisté pochybují o skutečném průběhu a postupu v případě šíleného střelce a s despektem hovoří o údajné schodě balistické zkoušky v obou kauzách. Zdá se, že se pouze zakrývá něco, co by ještě více vrhnulo temný stín na činnost policie a jejího vedení, potažmo na ideologii vládního seskupení. Oba činy jsou navíc načasované v uvozovkách načasované tak, aby byly v souladu s projednáním zákona o zbraních. Jak víme, Česká republika je poslední unijní zemí, ve které mohou řadoví občané absolvující zkoušky a testy, zdravotní prohlídku a kdysi i psychotesty, já je před 30 lety podstoupit musel. Vlastnit zbraně. Brusel dlouhodobě tlačí na politiky, aby toto změnili. A v době, kdy jsou konečně u moci nefalšovaní liberálové i s ortodoxními zelenorudými piráty, je pro unijní šlechtu nejjednodušší dosáhnout kýženého výsledku v podobě odebírání legálně držených zbraní. Možná jde o schodu náhod, ale kdo z nás je tolik naivní, aby v takové náhody věřil? Ostatně den po tragické střelbě vydávají studenti filozofické fakulty, z jejich středu střelec byl, navíc úspěšný kolega, žádost na vládu o zrušení možnosti vlastit lidmi z Brně. Filozofové by měli spíše na seminářích přemýšlet o tom, co lidi vede k jejich získávání, než se snažit zakázat je. Možná by při hlubokém zamišlení pochopili, že takovou pušku či pistoli si řada lidí pořizuje nikoli jako neužitečný nástroj zdobící zeď v obýváku, ale spíše se pouze připravuje na to být schopen bránit sebe, svou rodinu, blízké či vlastní majetek, na který dostane někdo jiný zálusk. Dále jsou tu sportovci, myslivci, případně ti, kteří se zbraní sloužili a pochopili, jak důležité je být na mnohé připraven. Česká republika je zemí, kde je jistá vyváženost mezi lidmi ve zbrani na straně státu zneužívaného elitami k vlastním záměrům a k obohacováním se a mezi občany prostě potřebná. To je zásadní problém liberálů. Obávají se následků vlastní arrogantní činnosti. Pokud se politici nemají čo obávat, tím je myšlen odpor občanů, jsou ještě více jako utržení ze řetězu. Stačí se podívat do Bruselu, registrovat zvěrstva páchaná Lejnovou a dalšími tamními ideology. Jde o hmatatelnou ukázku arogance, ignoranctví a diletantství spojených do možnosti vládnout. Občané odzbrojených států pak mají jedinou možnost protextu v podobě demonstrací podpořených například zemědělskou technikou a vysypáváním hnoje. Proti ním stojí policie a armáda vyzbrojené moderními zbraněmi různého druhu. Od gumových projektilů, různě účinných plynů, až po skutečně ostré instrumenty připravené k použití. Ano, to je sen zločinců. Odebrat potenciálním porodcům a soudcům možnost mít stejné nástroje umožňující obranu či zahájit proces vedoucí k nesení následků chování politiků. Ti jsou chráněni zákony, ozbrojenými složkami a jezdí v pancéřovaných autech. Čím větší grázlové, tím větší ochrana. Zkuste se přiblížit k některému účastníkovi Světového ekonomického fóra. Okolí jednacích sálů je vyčištěno do pěti kilometrů, to aby nebyli ohroženi ani schopným odstřelovačem. A tak páchají beztrestně zlo a ještě se nám vysmívají. Samotnou podstatu vnímání držení zbraně vystihuje i to, že ji policisté nosí stále u sebe. Tito dohlížitelé na pořádek, jehož atributy však určuje vládnoucí vrstva, vnímají často sami sebe jako nedotknutelné. Bohužel právě policie často zaměstnává amorální jedince, jejichž jedním z impulsů, proč k policii šli, je pocit nadřazenosti a u výjimek dokonce možnost páchat lumpárny. I takového znám a jeho kolegové kryjí něco, za co by jiný z běžných občanů bručel dlouhé roky. Nechceme nikoho osočovat, nicméně každý z nás už narazil na arrogantního hajzla v uniformě a zároveň potkal plno dalších, kteří si pomáhat a chránit vzali za své povolání z pozitivních pohnutek, až jsou to fajn lidé, Nicméně oblečením uniformy a připnutím zbraně se z některých vytrácí lidskost, vnímání reality a nastupuje onen pocit nedotknutelnosti podpořený zákonem a povinností poslouchat rozkazy. Jistě policisté mají svůj kontrolní orgán, kterého se bojí, tedy Gibbs, ale ten není pod kontrolou občanů a i v něm se mohou dít a dějí nepravosti. V reálu se policista postaví na venek za policistu, i když ho uvnitř nějak potrestá. Riziko odebírání legálně držených zbraní omezuje možnost občanům nejen v jejich volnočasovém používání, ale hlavní riziko vnímáme v tom, že se člověk nebude moci bránit grázlům bez zábran používajících často sehnatelné nelegální zbraně, ale také nože a další vhodné nástroje. Jak se má postavit 60-letý občan 25-letému násilníkovi, ohrožujícímu ho i jeho rodinu například při vniknutí do domu, při krádeži auta a podobně? Ne. Nenechám se okrást, aby policie České republiky vyšetřování odložila, vždy budu svůj život a majetek před zloději a násilníky bránit a chci mít možnost ochránit i před institucí zvanou stát. V době, kdy souci podléhají moci politiků, policisté odmítají vyšetřovat jejich kauzy a stát si uzurpuje stále větší moc, kterou později předává dále do Bruselu či Berlína, kdy k nám pouští veterány z Ukrajiny či migranty z Afriky či Asie, se cítí být ohrožený. Denně jsem ve styku s Ukrajinci většinou v pohodě, protože pracují, ale snadno změnívší se agresivní, když jim nedáte, co požadují, případně se posilní alkoholem. S arrogantními pákistánci, kteří zabrali byt v domu v sousedství kanceláře a už jich je tam 20 i se svými skutry. Neuspokojuje mě povinnost nechat se chránit ozbrojenými zaměstnanci státu, kteří se na jeho povel nerozpakují ohrožovat mne či jakoukoliv ochranou ani nezačít. Spolehám sám na sebe a nic na tom nemění to, že zbraň u sebe už více desítek let nenosím, ale mám právo a možnosti opět mít zase u sebe, až to bude potřeba. To je právo svobodného občana. Mám tu pár titulků z různých zpravodajských kanálů, a když říkám kanálů, tak kanálů, jako jsou například seznam zprávy či novinky ale ono je to na mainstreamu všude stejné. Tak poslyšte. Začneme něčím, co si říká Stream.cz. Český legionář na Ukrajině. Jsou na nás vypsány odměny až milion dolarů. Rusové mají masivní převahu. Sledujete ten posun významu? Žoldák od nás na dnešní Ukrajině je legionář bude zajímavé sledovat, kdy se z tohoto legionáře stane charitativní pracovník. A pak tu mám seznam zprávy. Snědli jsme další večeři na dluh. Zaplatí leda vyšší daně, varuje ekonom. Ano, ano, to řekl jakýsi Petr Janský z Institutu ekonomických studií Univerzity Karlovy a NERV a ani se nezačervenal. Inu produkt Univerzity Karlovy ve službách fialového hnusu. Od 1. ledna příštího roku, tedy už za tři dny, se prakticky všechny daně zvyšují. A to naprosto všem a stejně to nebude stačit. Na provládní hlásné troubě zvané Česká televize bývá uváděna pohádka Pišná princezna. Ta je z roku 1952. Vřele doporučuji zejména tu pasáž, kdy výběrčí daní v podání Josefa Hlinomaze se ptá uhlíře. Máš zaplacený daně uhlíři? A okamžitě si sám odpovídá, nemáš, viď? Ani na příští rok ne. Tak víš co, buď zaplatíš, nebo půjdeš do želez. Tomu by jeden nevěřil, jací byli ti tvůrci tohoto filmu, této pohádky z doby socialistické vizionáři po 72 letech je aktuální. No a do třetice tu mám novinky. Řidiči se mají na co těšit. Dopravní policie příští rok přitvrdí. České řidiče čekají v příštím roce výrazně přísnější postihy za dopravní přestupky. Tady se projevilo kouzlo nechtěného. Zděluje nám to mimo jiné ředitel dopravní policie jménem Jiří zlí, Fasty budou vyšší, body se budou brát jako na běžícím pásu. Jenže já nevím jak kdo, ale já to vnímám jako další způsob, jak naplnit státní kasu a jak v podstatě buzerovat občany sedající si za volant, takže v reálu se bude jako dosud víc měřit na bezpečných místech a z jednoho zbytečného Krištofa se jich udělá pět navíc kamiony v levém pruhu a do kopce budou dál na dálnicích mor, ve městech budou řidiče nadále otravovat bezohlední pumpičkáři a e-koloběžkáři, kteří budou klidně jezdit v jednosměrkách v směru? ulice se dále zúží, aby byly ještě méně průjezdné, policajti budou za bukem číhat na ty, kteří v uměle vytvořených kolonách nevydrží s nervy, a nakonec si zahrají nahoněnou s těmi nezodpovědnými jezdícími na čtyřproudovkách po okruhu typu Pražské magistrály či spojky, kde kolikrát někteří silniční piráti to valí vražednou devadesátkou, díky níž nestíhají dost pohotově reagovat na rychlostní mariáž 80, 70, 50, 80, 50, 60, 30 a s bezpečností na silnicích to zase, jako stále a furt, nebude mít nic společného. Tak to ve zdraví přežijte. A je tu dnešní poslední příspěvek. Je nehorázné sáhnout soudcům na platy. Nevím jak komu, ale mně se udělalo nevolno, když jsem si přečetl, že vláda sáhla na platy soudců a i já to vnímám jako nemravný tlak na justici. Vždyť snížit jim zákonný koeficient ze 3 na 2 8 desetin ohrozí náš soudní systém, protože nejspíš pod vlivem ohrožení sebe sama, nebo jen pod vlivem, kdy si správně formuloval ústavní soud názor, že materiální zabezpečení je jednou z garancí soudcovské nezávislosti a vláda by neměla splaty soudců zacházet podle aktuálních rozpočtových potřeb. Je zřejmé, že soudní soustava je třetí pilíř demokracie a tudíž nesmí být ohrožen. A to i přesto, že jsou tací, kteří tvrdí, že ty dva pilíře předtím jsou nejspíš dřevěné a prolezlé červotočem a dřevomorkou. Navíc, a to je důležité si uvědomit, pokud jsou ohroženy materiální podmínky pro práci soudce, tak se to okamžitě odrazí na zájmu a kvalitě uchazečů o soudcovskou funkci což se nepříznivě zobrazí v délce přednávání případů a jejich lhůta se prodlouží z deseti na jedenáct let a pouze ve zvlášť příznivém případě až do smrti účastníků. Leda, že by soudci uvažovali tak, jako je doporučováno mizerně placeným zaměstnancům odejít a nalézt si lépe placenou práci, pté je u nás dost a dost. Ovšem zamyslíme-li se hlouběji, pak jediným způsobem, jak toto, jak bylo řečeno nehorázné okrádání soudců zastavit, je v tom, že všichni podepíší vázací akt, že zopakují tzv. rycheckého fintu a budou na ní neochvějně trvat a navíc zatočí se všemi dezoláty a chcimíry. Pokud by se náhodou, což není pravděpodobné, ale co kdyby, nenacházelo dost peněz ve státní kase, je tu možnost znovu odrbat důchodce, neptí jsou pravou příčinou katastrofálního stavu naší ekonomiky, jejich důchody jsou neopodstatněně vysoké a tudíž si nezaslouží sebe menší ohledy, navíc, když i stará moudrost praví, že dědeček a babička ujídají s chlebíčka. Již jednou, tuším, že to bylo v roce 2015, se státní moc pokusila chudáky soudce okrást o víc než miliardu, a to se nesmí opakovat. Kromě toho je třeba si uvědomit, že soudci si na rozdíl od horníků mohou oprávněně položit otázku: Já jsem soudce a kdo je víc? A to nám všem zajistí klid v duši a skvětající soudnictví i v příštím roce, takže se v naší dolině rozhostí ráj při čem si soudci budou moci říkat, na rozdíl od mnohých ošípaných, své v žitě. Právě jsme se zdárně dostali na konec letošního posledního monitoru. A protože se letos už neuslyšíme, tak bych vám chtěl, přátelé, popřát všeho nejlepšího do roku příštího, aby se vám splnila i ta nejtajnější přání a navrh vám přeji pevné nervy, a když jste ve zdraví přežili tenhle šílený rok, abyste přežili i ten další a další a další a tak dále a tak dále. Teď už se od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia loučí a na setkání příští rok ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.